Ahoj lidi, tady je Kiki a já vás vítám u dalšího dílu série Spory. My jsme tady s naší vesničkou na Kikilandu. A, tady sbíraj, tady je náš nový rodinec, který dorostl. Tady pošle, máme dosídla na další dítě, tak. To je poslední možný, co teď může mít, ale když se vám zlepšovat, tak můžeme mít další. Co bychom tak kouknem se do vesnice, jestli si nemůžeme něco koupit, to máme. Taký hrací nástroje. Proč ne? Tohle je neútok, což moc nechci. Jo, můžeme oblít naši příšerku. Hohoho. Navlíknem něco pěkného na sebe. Tak, to vypadá dost divně. Dobře. Taková bratka. Dáme jí nějakou masku, nevím kam, tak asi ne. Co na hlavu jí strčíme? Takovou korunu. Máme nějaký chrániče na nohy? Jaké ozdoby tady jsou? Moná kníra. Jo. Výkad mustache in here. Dobře. A to už jenom normální klasické obarvení, tak. Bude stačit pro začátek. Když tak ještě předěláme. A, nahrávej se, dobrý. Tak. Že bychom šli pozdravit druhou vesnici. Tak už nám vyroste prděla. Nebo ne. Tady vidíme vpravo, když vezmou si hudební nástroj z té budovy, tak jsou označený jako, že jsou hudebníci, takže třeba tohleto jsou nějaký, nevím, co to je za nástroj přesně, maracas, taky takový rumba koule, myslím, že jsou to jo, rumba koule. Takže tady vidíme, že nesou rumba koule. Tady ten nějaký šileně s ohněm blbne. Jej. Vyrostlo nám poslední dítě. Nám začne tancovat. Jsou krasavci. Dobře. Je, tak mám ty rumba koule. Tak, všichni mají rumba koule a půjdeme navštívit naše sousedy. Tak, běžte. Šup, šup. Šletěj. Jej. Tady vidíme ukazatel toho, jak jsme s nima spřátelení nebo ne. Tady vidíme, jaký akce máme. Zatím máme jenom rumba koule na to, aby jsme se s nima spřátelili. Ještě můžeme taky vybít. A tady máme speciální akce, který můžeme dělat. Během toho my jim vlastně přišli jsme jakoby za tancem a oni nám jako říkají, co chtějí slyšet za hudební nástroje. A to musíte vždycky zmáčknout podle toho, co to je z hudební nástroj. Takže když máme rumba kouly na dvojce, tak vždycky říkáme rumba kouly a oni jsou hned šťastnější a tady mě obodovali za to, jak to byly dobrý. Taková superstar trochu. Nějaký zvíře nám krade jídlo. A jsme přátelé. Yeah. Objevily se nám tady další tři vesnice.
se vrátíme domů. Dobře, než to bude ukázka toho, že jsme se spřátelili. Oslava. Jsou příšeráci. A získali jsme nový oblečení a novou nějaký druh budovy do vesnice. To jsme se s nimi spřátelili. Tady uvidíme, že se nás to tam rozrostlo. Tohle je značka oranžové vesnice a toho, že jsme se spřátelili, že tam je ten hudební nástroj. A vidíme, jak nám krade jídlo. Sám upgradeuje vesnice. Juhu. Tak. Teď se nám zvětšil náš dům, teda naše taková, no, vesnice, takový tábor. A můžeme máme až o tři lidi více mít možnost mít to. Jej, růžový nás nějak nenávidí. Tak, běžte sbírat. Já to jsem nechtěla. No tak, sbírejte tak. Smrkneme, co nám přibylo. Sběratelské ty tyče. To je super, protože to teď můžeme vzít a ten... Oni budou takhle, vezmou si ty sběračský tyče a budou, unesou víc jídla. Tak, ještě sbírat. Už máme jenom 4 jídla, tak doufám, že to půjde dobře. Tak, další věc, co jsem postavila, byly tyhle ty nějaký trumpety. Nevím, didgeridus. Nevíš, co dělat, mimino. Tak, se koukneme, jak nám sbírají. To žare. Ale no tak. Další zajímavosti, nevím, jestli vám to říkala, ale tady vzadu máme takovýhle pozemek, kde máme zvířata. Vezmeme třeba náčelníka. A tady to je zvíře, s kterým jsme byli v klanu, když jsme byli v předchozí fáci. Jsme si s ním skamaršili, tak teďka nám tady máme jako mazlíčka. Takže můžeme vzít jakýkoliv toho člověka z vesnice, najít si nějaký zvíře, který se nám líbí. Bože, co to tady? Obrovský mazlíček. Který tady ničí červenou vesnici, dobře. Třeba, to jsem nechtěla. Tady se mi líbí jeden z nich, vezmeme třeba tady ten za 50. Potřebujeme 15 jídla na to, aby jsme se s ním skámošili dobře. No tak, sbírejte. Vy dva, běžte si vzít tyče na sbírání. Taky běžte sbírat. Tak, uděláme si poslední možnost dítěte. Teda poslední, jakoby, slot na dítě. Tak, vezmeme náčelníka na... Nebude sbírat, protože nemůže mít žádný tyče. Juhu. Půjdem si osvojit tady mazlíčka nějakýho. Což znamená, že on vezme takovouhle kostičku. Nevím, jestli jste to viděli, tady má kostičku. A dají jemu jako mazlíčkovi. Ten mazlíček by měl sníst. A teď s náma přátelé jsou. A můžeme si ho odvést domů. Jej. A teď ho odvede domů. Tak jo. Vem si sběračskou tyč. A vidíme, že je mnohonásobně větší, než ten, co tam přípil. Ale tak to nevadí. A teď tady vidíme, že je taková klec a oni do ní snášejí ty naši mazlíčci vajíčka. Což znamená, že můžeme ty naši lidi z klanu sbírat a nosit je jako jídlo další. Že to je další způsob obživy. Sakra.
Útočí na nás růžová vesnice. S nima budeme se asi vypořádat. Teď jsem zmáčkla možnost ohňostroje, což znamená, že je to upoutá a hned nás budou víc mít rádi. Vidíte? Už jsou v pohodě. Akorát za chvíli se můžou zase naštvat, takže je docela špatný. Takže bychom se měli co nejdřív s nima skámošit. Ne, tohle jsem nechtěla, tohle jsem chtěla. Tak, teď se nám přeměňují z těch na nástroje hudební různý. Máme 4 rumba koule a 4 ty. Půjdeme je asi očarovat rovnou. Tady ty nás sice nenávidí, ale ještě ne tolik, tak půjdeme zatím za těmadle, protože ty nás hodně nenáviděli. Půjdeme se s nima zpřátelit. Letíme, letíme, hoši. Šup, šup. A růžová vesnice, tak teď kliknem. Snad se jim to bude líbit, snad máme dostatek nástrojů. Ještě nám chybí sice jeden, ale tak to nevadí snad. Tady vidí, slyšíme, že už slyšíme i ty rohy. Myslím, že jsou to rohy. Vždycky, když jakoby to chtějí, vy to zmáčnete, tak je to víc slyšet, ten nástroj zrovna. A máme další přátelé. Yeah. Doslova. Party. Získali jsme další věci. Dobrý, tak já to stopnu, protože tohle už jsme viděli. Tak, půjdeme domů. Získali jsme další věci. Získali jsme wooden horns a spearsy. Což znamená wooden, to jsou takový píšťaly, bych řekla, flétny. A tohle to jsou házící oštěpy. Určitě mnoho z vás by chtělo, abych šla zničit nějakou vesnici. Jako mírovilovený člověk, ale nerada, ale udělám to. Asi kvůli některým z vás. Takhle vezmu 4 tyhle. Vemte si kopí. Oni než zabijou tyhle ty pany. Dobře. Zdrhe. To bylo nějaký zvíře, co nám kradlo věci. Tak si vemte tady pochodně, aby jsme je mohli vypálit vesnici. Nic zatím najedi. Je se taky najíst. Chci ještě taky najíst. Tady vidíme, to oranžový znamená jejich hlad, takže je musíme nějak i krmit. Protože oni jsou dost hladoví, takže... Takhle si je můžeme označovat normálně jako ikony, když máte na ploše, což je taky fajn, když chcete nějakýho zrovna označit výběr, který vidíte. Tak, máme celý klan označený, všichni jsou snad na jezdění, se baví o jojech. Dobře, myslím, že jsme ready jako klan. Asi náčelník se nají. A, někdo nám nese dárek. Proč ne? Tady. Ty se mi nelíbí, půjdem je zabít. Tak jo, jdem na to. Takový divný ptáci, co mají, jsou oškliví. Se mi nelíbí. Hoho, rychle na ně. Tak jo, snad se nám to povede, možná někteří členy zemřou, členové. Doufám, že moc ne. Dobře, útok. Tam zemřel jeden. No tak, bojujte, hoši, no tak, no tak. No boje.
O ne, umíráme, to je špatný. Jsi nějaký moc dobrý. Vypadá to, že tuhle bitvu nevyhrajem. Budem se přijít příště. Poslední bojovník a zemřel. Ach jo. Tak. Se nám nepovedlo, prohráli jsme a musíme zase od znova. Já to když tak stopnu a ozvu se vám, až budeme v fázi zase dvou obsazených vesnic spřátelených. Tak, jsem zpět. Další věc, co jsem vám chtěla ukázat, je, když udělám tohle, tak se v okolí všechny ty stromy obnoví. Když byly obraný a vyrostou na nich ty nové plodiny, až opadají a vy je můžete sbírat jako vesnice. Máte spoustu jídla. To je zvláštní, to stojí na kámen, na kameni, drsný. Tak, šup, šup, přátelila jsem se zase s těma dvěma vesnicema, tady to je na mě nezlobená, ale tentokrát se s nima zkusím zpřátelit, protože budu dělat stejnou chybu. Tak, sbírejte vesničeně, sbírejte. Když se najíst, kámo. Tak, jsme celý kmen. Zajdem si k ním. Další možnost, jak je spřátelit se s nima, když jsou na vás rozlobený. Protože když jsou na vás rozlobený, tak jim ještě nemůžete zpívat a tancovat. Tak je jim dát dárek. Což udělá takovouhle animaci, když mě házejí kytičky a ten šéf nese jim košík jídla. No, tady ničej všechny. Oni jsou hned zase neutrální s náma. Což je fajn. Asi si mě rovnou zkámošíme. Máme ještě 3 hudební nástroje. Tady nám píšou, že hnědá nám vesnice, protože jsme jejich přátelé, nese dárek. Takže doma bude mít u jídla takový košík s jídlem. Což je fajn. A ne, divoká zvěř nám zase jde krást jídlo. A zkusíme, přátelé. Tak. Sláva přátelství. Další. Naše vesnice se zase zvětšila. Tak honem domů. Tak, domů. A přidáme další děti. Tak zabijte toho vetřelce. Bum, bum, bum. Tak, dobrý. Ještě sbírat vejce. Přibyly nám další vesnice, které nás zase nemají rádi někteří. Super. Ještě by nás někdo taky měl rád, to by byla změna. Tady útočej, tak jo, no.
přidáme dost dětí. No a růžová vesnice nám nese dárek. Jsou hodný. Přibyly nám další různé budovy, jako je pro rybářský ty pruty a pro léčící hole. Takže když jdete do boje, tak tam můžete mít takovýho medika, který bude léčit. Což je super, když jste útočná vesnice, což mě moc nejde být útočná vesnice, takže to radši nebudem riskovat. Vždycky barva vaší vesnice se ovlivňuje tím, jakou mají barvu vaši tvorové, takže když já mám modré tvory a já nesu na dáreček, tak máme modrý ty panáčky. Jenci nástroj. Tak. Jej, máme spoustu jídla. Naše vesnice má 1000 zdraví, 10 z 12 lidí. Takže čekáme, až nám vyrostou tyhle dva ty paní. A jsme přátelský. V další fázi pak budeme mít Black Cloud, což je nějaká ovlivnění budov, to si ještě ukážeme. A pak po další fázi bude mít přátelské přivítání, což znamená, že budou mít nějaký bonusy, když se seznámíme s novejma civilizacema. No, uvidíte. Sami uvidíte. A ať mi už rostou. Šmudlové. Ha, hra. Vem si. Máme málo diderče. Tak jsem to. Ty si vezmeš třeba flétny, to je jedno. Ne, ty si vem flétnu. Tak. A s kmenem asi půjdem za přátelé s těma třema, tak se těma, co nás nemají rádi, proč ne? Proč na nás utočí? No tak, strhej. Zabijte nás. Hele, firework. A už jsem hnedka šli z toho vedle. Zabili nám teda jednoho človíčka, chudáčka. No tak, neutočte na nás, my jsme s váma chceme být kámoši. No tak, nechte ho, jsme kámoši. Nechte ho. No nic, jsme je taky domluva. Nechte se. Tak s dětma, no tak, nebojujte. Leďte pryč, tohle nemá cenu. Jsou agresivní. Pozabíjí akorát vesnici. Leďte domů. Jsou zlí na nás. Jsme se s ním chtěli akorát zpřátelit. Tak. Máme od všech nástrojů nějaký kus. Tady ten. Si vezme tohle. No jsme byli na ně tak hodný. Ještě jsme jim dali firework. Když se najíst. Tak, jdem za nima, pokud už se trochu srozuměli s tím, že se s nima chceme jenom zpřátelit. Tak, běžte. Šup. Jsou všichni tak oškliví, ty zvířátka. Taky agresoři. No ne, dítě je v nebezpečí. Co tam pro vás? Sakra, musím se tam vrátit, ale teď ne. Ne, už je dospělý. Doprčit, špatný knoflík. No nic, snad jim to moc nerozlobí. Jsme mohli dát.
Dobry. Další přátelství na naší straně. Domů, domů, domů. Všip domů. Už to máme 4. Tak vy dva. Takže si vemte jeden nástroj, ať to máme rychle za sebou. No tak, vem si to. No tak, ty, vem si tohle třeba. Tak. Všichni jsou doma. Chybí nám zelená vesnice. Tak, rychle tam. Takový... Co to sakra? Jsou vtipný, jak se spolu baví, jak vypadají a jak drží ty obrovský nástroje. No tak, klané, kde jste? Už letíte, už letěj. Můj vzdušný klan. No tak, letecký nálet, útok. To asi není útok zrovna, letecký přivítání. No tak. Seřaďte se. Krom to trvá. No tak. No tak. Nemáme 100 let. Ha. Že by. Zpívejte. No tak. Tak. Šup. A poslední přátelení se. Kámo. To nějak seknul. To celý seklo. Bože. To nějak sestavte, abyste se tam vešli a nalagovali se. Čeby? Čeby? Ano, to převoni. Co chcete? Tohle? O, jde to mít. Tak jo. Tu. Ještě něco? No? Je, přátelství na naší straně. 10 bodů. Jsme dobří. Slavný tanec. Jej. Okay, achievement. Jsme všech 5 klanů převzali na naši stranu pomocí přátelství. Oslava! Party all night! Dobří, získali jsme nějaké věci, které už ani nepotřebujeme. A poslední klan. Tak. Completli jsme naší fázi. A šupky dubky domů. Já myslím, že pro tohle tu epizodu to bude vše a v příští se můžete těšit, až půjdeme do další fáze zase. Tohle jsme zvládli celkem rychle. Doufám, že to nějak vyjde, ten čas té epizody. A já vám děkuju, že jste shlídli mé další video ze Spor a těším se s váma u dalšího, buď Sporu nebo čehokoliv jiného. A mějte se fajn. Ahoj.